Tak to byla jednou jedna holka a jmenovala se Anínka. Všecko na ní jen kvetlo, jako na zahrádce v máji. Ale ouha, víme, že bez malé Kaňky ani psaníčka není. A tak tahle Anínka jen po muzikách sukně roztáčela, tu s tím, tu zase s oním. Ženiši brali za kliku jeden za druhým, ale marně. Každý ho pěkně přes ruku klepla. Žádný jí nebyl dost dobrý. A že byli mezi nima hoši jako z vody prut. A už toho mám dost. Taková batulice síly, že by jí mohla na trhu prodávat a ona si nadarmo po světě skáče. To si zas už chystáš k muzice? A to no tak. Vždyť si Aninka jen párkrát skočí a hned bude zase zpátky. To se ví. Třikrát otočím sál a hned zase přijde. Dvakrát nebo třikrát nebo prach milionkrát. Mě už neoblomíš. Stejně zas každýho ženicha jen ode dveří odeženeš. Musí si přece pořádně vybrat. Jedna vybírala až přebrala. Jen se nebojte, tatínku. Však já si dám pozor. A ručičky strčíš do hedvábí. Co na z toho od práce, tak s tím už je konec. Žádný muzice nepůjdeš. A naměří si to rovnou k Vinohradu. Tak. A co tam budu dělat, táto? No hrom do Lívanců, co by? Hlídat? To není žádná těžká práce. Ptáky, plašit. Teď na noc chceš holku samotnou poslat na Vinohrad? Zapomněl jsi rozum v troubě. Tatínku. Tatínku. Puste mě dneska k muzice. Ne. Naposled. Ne. Zítra půjdu hlídat hnedka ráno. Ne. Tatínku. Už jsem řekl. Tatíničku, zlaté. Už jsem řekl. Tatínku. Slyšíte? Už hrajou. Co to tak, ať hrajou? Tady máš taky muziku. Vždyť mi rozbiješ všechny hrnce, co tě to jen popadlo. Bez tak míst bývá jen pár, všechny ostatní si rozmlátil. Lomí hnáte jeden. A ještě rozmlátím. Stejně do nich za chvíli nebudeme mít co dát, když se u nás bude jenom po muzikách lítat. Taková ovroda hroznu je zrovna letos a my jedeme ptákům k obědu a k večeři a kdo ví, kdo si na ní ještě pochutná. Aninko, pust muziku z hlavy a alou na Vinohrad nebo... Tátko! Tatínku! Nechte ten hrnec a nehádejte se. Já na ten Vinohrad jdu. Když se víno k vínu řadí, hrozny sládnou na keři, pak si čerti smlsnou rádi. Tedy aspoň někteří. Zvláště noc, když se už sklání, jenom těžko odolá. Lidi, to je pochutnání. Zrna brna, mňam, mňam. Nebudu si pláčem kazit krásu. Která holka má takovýho tátu? Žádná. Široko daleko žádná. Všechny holky se teď veselí. Mládenci se kolem nich točí. A já... A srna brna. To je holka. Oči jako ze sametu. Ruce hedvábný. To je krása, sedmi krása. Jak tě živo jsem neviděl hezčí. Ne jak ta moje hádule, žahule. A srna brna. Teď ani není sladký. Kvůli takový kyselotě mám tady mrhat mládím.
Třeba by tam zrovna dneska u muziky byl mládenec, který by mi pasoval. Vlasy jako noc, samou kudrnu, oči černý drahokamy, košilka barevná, třpitivě vyšívaná, klobouček se sojčím pírkem na stranu. Srna Brna, jakže to říkala? Vlasy jako noc a samou kudrnu, košilka třpitivá. Na takovýho fešáka si já přepekluju jako nic. Takovouhle květeličku si ujít nenechám. A srna Brna! Pěkný posezení u vinohradu přeju, konvalinkovoňavá. Panenko růžová, dobrý večer. Děkuju. A že nejste u muziky. A co bych tam dělal, když tady na mezi voní taková květelička. Ale jděte. A co pak, že ty si tam sukničku nefofruješ? Nesmím. Táta mi to zakázal. Musím tu hlídat vinohrad. Ptáci ho tu prý ozobávají. Ale to víte, že bych byla raději u muziky. Roztáčela bych to po sále. To můžeš i tady, u vinohradu, malovánko moje. Hop a skok a tralala, ať to lítá, ať to sviští. Hop a skok a ric a pic, já chci všechno, nebo nic. A hop a skok a tralala, po louce i po strništi. Hop a skok a tak, tancujeme rejdovák. A hop a skok a dub, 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 praskni oko, nebo zub. Děvče jako vytraxlovaný z alabastru. A jak se umí podívat. A když tancuje, jen se po špičkách trávy vznáší a ani stéblo se nesehne. A ty nožky, srna Brna. To se ví, že mám nožky jako srnka Brnka. Tak tobě zpomně spolíská. A kdy už bude svatba? Svatba? No, svatba. No, no? No, no, bude, to se ví, že bude. No, po vinobraní. Po kterým? No, po tom, co teď dozraje. No, proto... Ach, ty můj černej panáč. To bude svatba, jakou ještě čertí neviděli. Však už bylo těch tvých vytáček víc než dost. Myslíš si, že ti sem budu chodit uklízet a paní tady nebudu? Kdyby na to přišlo, mám svůj dům a čertu je taky na světě fůra. Můžu si vybrat. Nevím, proč jsem si vybrala zrovna tebe. Proto, že máš takhle sklej kožíš? Nebo proto, že umíš tak houdrovat? Kdybych se zavčas koukla po někom jiným, ale já kde pak? Pořád jen ty, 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 protože... Ty jsi můj milovaný. Posloucháš mě vůbec? Koudelko? To se ví, Aninko. Co to máš? Jaká Aninka? Ty bouchoř jedna umouněná!
Já ti ukážu, že tě v Praze má. Tak já se tu zjím. A on to kňuká. Poňa to Anička, že na mě vyhodí všechno. Se ti něco zdálo. Ne, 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 zdálo. Já ti zapomnělo, že budeš... Zas jdeš hlídat na vinohrad? Jdu, tatínku. Teď na noc. Vždyť se tam můžou potulovat všelijaký pobudové a ne, ne... Co pak, maminko? Všelijaký divný mámidla. Ale děte, maminko, žádný strašidla přece nejsou. A co by tam taky hledali víno, by jim nechutnal. Ale vrány tam jsou, černý jako uhel, celý hejno. To byste koukal, tatínku. Tolik, že jich tam je. Mám co dělat, abych je odehnala. Musím pořád takhle šátkem mávat. Ani nevíte, jak mě z toho bolí hlava a ruce a nohy. Tak hezky spaní. Basama s pendrkem. Vypadá to tak, že my už těm mladej nerozumíme. Nejdřív holka jen po muzikách lítala na vinohrad ani pomyšlení. Teď zas muzika, nemuzika, jen vinohrad by hlídala. To už ani o ženicha nestojí. Ale... Tuhle něco říkala, že prej se jí jeden ženich už vydařil a není prej ledacos? Jo, tudy na to s mokrou štětkou, no tak teď se mi rozsvítilo. Ústa hromu! Tato, už máme poslední. Proto se na vinohrad strojí jako k muzice, ale počkej, paderko, já ti ukážu. Zač je v Pardubicích perník! Tak, pro pána krále, táto, počkej na mě! Já! Já! Na mě? Ještě před časem se mi hrozný... Z našeho vinohradu zdály být kyselé. A teď jsou tak sladké. Čím to asi je? To, že je tak dobře hlídáš. Co pak, Aninko? Jako by tu někdo byl. Neslyšel jsi? To se ti jen něco zdálo, panenko moje. Někde tu pískla myš? No snad. Mně se často zdává, že mě štěstí někdo kamenem zavalí. Tak se o ně trochu bojím. Všude vidím čerty. Povídej mi o svém paláci. No tak, má věže ze zlata. Z čistého. Z toho nejčistšího. A 100 komnat. A která bude moje? Ta největší a nejkrásnější. A když budeme mít svatbu? Po vinobraní. Aby do toho třikrát řinklo, tak to je to tvoje hlídání. Halou domů. Tatínku, nechte mě. Aninko. Pustíš je ty, mumrajníku. Tak to ty jsi ten ptáček, co ho musí Aninka odhánět, ale na takový ptáčky máme ještě háčky. Smys, odkud jsi přišel? Tatínku! Jak poroučíte, pane, ale ne sám. Aninko, u mě. Panenko moje, růžová. A kde je můj mládenec? Tady! Čert! A budeme mít spolu svatbu. Co stojíš a neraduješ se? No, no. Tak to tedy ne, holenku. Svatbu budeš mít se mnou. Slíbil jsi to nebo ne, povinobraní? Povinobraní? Ano, povinobraní. Jo? Čertovský sliby jsou jako plamínek. Foukneš a zhasne.
Tak tohle je ten tvůj palác se zlatýma věžema. No. Nezůstanu tu ani chvilku. No co pak, nelíbí se ti tady. Padouchu jeden, chlupatino proradná, ty jeden marcipáne. Co pak, ne, ta zhuta. Věteličko moje. Ta květelička. To se ještě uvidí, která z nás bude mít svatbu. Chytla se ti jako úponka. Nikoho jsem se nechytla. Ale chytla těma dle hedvábnýma ručičkama. Nesahaj na mě, nesahaj na mě. Co, nesahaj na mě, ty hadu. Mí špule, šerviba. Ale já ti vaši páši. Košťál k sebe nezůstane. Jo, ty mě já tu blží. Dovodu jste mohli. Necháš jí ti žahule. Jedeš. Co drží, třeba nosi svý pouky. Ti bude jistě uklízet líp než já. S těma hedvábnýma ručičkama uklízí jistě ráda. A květelička! Neboj. Daninko, přestaň s těma plačtivýma varhánkama. Ze světa holka být nemůže. Už máme povinno braní a Aninka nikde. Čak ona dá o sobě. Jistě se dostala do rukou nějakým zlým mocnostem, jak jinak by mohla tak najednou zmizet. Pěkně nás holka ošafránila. Někde se veselí, ty se můžeš utrápit. Domluvena! Já ti nasypu pepře do očí, ty hadroplet. Ten bude koukat. A já myslela, že jsi mi ho přebrala úmyslně. Celý rok jsem se trápila. Ale. Můj ty je, mine, tak ona mu naletěla na zlatý zámek a já bych jí málem oči vyškrávala. Ten halapurka. A my dvě do čertovský smrti dobrý. Holky vždycky musí držet spolu, ať jsou čerti nebo lidi. Jo. Tak, pozveš mě na svatební přípravy, na svatbu. Dá se uvidit. Dělej všechno, jak jsme se domluvili. Pozveš. To se na to podívejme. Když se člověk naděje, místo žití k utrápení, je tu nová naděje. A hop a skok a tralala, jsme tu všechny pavučiny. Hop a skok a tak dozráli, už prosvětá. Zlatý miláčku. A hrom tě popoli, hoň. Co pak se to s tebou stalo, Aninko, že už po mně neházíš rohatá slova? Nic, co by mělo být? Oh, jako bych ani nebyl doma. Je, ty jsi tu i poklidila. No, když budeme mít tu svatbu, už je po druhém vinobraní. Tak ty jsi to přece jen rozmyslela, květeličko moje. Rozmyslela? A já už jsem ani nedoufal. Celý rok jsem prosudil. Kam pak letíš, můj ženichu? No zvát hosty na svatbu. Počkej ještě. No tak počkám. Jak pak bych zmohla všechnu tu práci kolem svatby, když budeme mít tolik hostů? Pozvi čertici, ať mi pomůže. No, už jsem jí rok ani koutkem oka nespatřil. Ani nevím, jestli se na nějakýho čerta na druhém konci světa nepřilípla. No, ale
udělám, co budeš chtít. To, že ji najdu a pozvu ji. Ty moje jítřenko růžová. Děkuju. Podívej. Rodiče teďka jsou sami. Dones jim pár zlaťáků na přilepšenou. Tvůj měšec to ani nepozná. Ty má zlatá, Aninko. Kdo pak jiný nežli já? Vždyť mě srdce zrovna hoří. Aninko moje! Zítra jdeme sklízet víno. Nech toho šití a jdi spát. Rok se obrátil jako karta Aninka nikde. Kdyby aspoň o sobě dala vědět, jak se jí vede. Táto, kdyby si byl tenkrát neposílal na ten vinohrad, tak... Nelamentuj, maminko. Někdy se jí dobrý úmysl zvrtne. Chtěl jsem, aby holka byla taky trochu k práci a nejen k muzice. A teď já vím. Život nám jel do ouvej. Děťátko, pokroutě moje zlaté. Tohle vám pozná Aninka nepřilepšenou. Tato. Tolika zlaťáků. Takovej peněz. Pro pána Jána. Co s nima budeme dělat? Co s nima budeme dělat sami dva? Táto, kdyby tady tak byla naše Aninka, měla by výbavu jako princka. Snad se ty naši holce přeci jenom špatně nedaří. Taky si myslím. A ten mládenec byl pohledný chlapík, jak jsem si všimla, zlatý kvítečka mu tančili na košilce. Takových peněz. Počkej. Jsou nějak divně cejtit. Jakoby sírou. A připálenou smůlou. Svatá trumpeto, aby tak... Táto ani... Pomyslet na to nechci. Tady na ní nebude tak vidět. Jen počkej, baldachíne, ten se bude divit. Ale ty už koukej zmizet domů. Vem si ještě tyhle vajíčka. Tohle klubíčko tě dovede. Mnohokrát děkuju. A přeju všecko dobrý. Buď zdrav. A někdy napíš. Já počkej! Já jsem zapomněla. Takhle by tě vyčmuchal. Koňská kůže tě ochrání. Už to nikdo nezastaví, už to visí ve vzduchu, v peklíčku se svatba slaví. Strna Brna, hej, hej, kam? Svejci na trh, páni. A nevíš, co dělají naši? Vaří, pečou, metou, páni. Nevěstě rulíky pletou. Oj, Brna, Strna, brr. Pospěšte, kamarádi. Klubičko,
mi bije na poplach. Už to nikdo nezastaví, už to vysí ve vzduchu, v peklíčku se svatba slaví. Srna brna, hej, hej, a co pak, pana, co pak se tak polekala? Ale nic, jen jsem si zívala, je už pozdě. Ano, a kam pak, pana, kam pak? Svejci na trh, páni. A co pak dělají naši? Vaříme tou pečou, páni, nevěstě rulíky pletou. Hoj, srna brna, Tomí a Nince rulíky pletou. Uvidíte, jaká je to krasavice. Ne jako tahle. Pojďte s náma zatancovat, pano. Hej, srna brna. Snad tě nikdo neumačká. Snad tě nohy unesou. Dneska bude tancovačka. Se vší čertí problesou. Už to nikdo nezastaví. Už to vysí ve vzduchu. V peklíčku se svatba slaví. Srna brna, hej, hej, hu. Něco známého mě přes nos uhodilo. Jakoby Aninka. Dej pokoj, dej pokoj. Pojď, pana, pojď s náma. Bude svatba. Budeš za růžičku. Mokrá si si nepobrala, ale lepší ošklivá než žádná, pana. Nemůžu, páni, musím na trh. Pospěšte si, nevěsta čeká. Hoj, srna brna. Nechte jí, kde je. Doma mám jinou krasavici. No to se umí. Jsme si! Lubičko moje červené, srdce mi bije na poplach. Cestička domů pro naši Aninku už dočista zarostla bejlím, že ji tak dlouho nemůže najít. Třeba ji někde drží pod zámkem. Nedám za to ani nudli. Rány do vrány. Pro Pětra na hodinu. Co je to za stvoření? Srdce mi radostí zpívá. To jsem ráda, že jsem doma. Pana Jana, vždyť to je hlas naší Alinky. Tatínku, pomozte mi z té kůže. Alinko. Aninko, dítě moje zlaté, co jsme se na tebe načekali. Aninko. Tatínku. Tak tě vítám zase doma, Aninko. Kde jsi byla tak dlouho? Všechno vám potom povím. A přinesla jsem vám pár vajíček. Super. Je, miláčku. Kde jsi to vzala, holka nešťastná? To jsou mi pěkná vajíčka. To je krása, až oči přechází. Nesahej na to! Třeba v tom jsou zas nějaký čáry. Jisto, jistě tam byly vajíčka. To je vejsluška. A kde je moje červené klubíčko, které mě přivedlo domů? Je, mináčku. A všichni tě přijde. Krasavice moje, jsem rád, že tě vidím. No, nečneš. No, stydo. No, ne. Koukejte se, mládenci, to je ona, Aninka. Květelička moje. No jak pak se vám líbí, no? No. Pěkná vatolice. Vítej nám, krasavice. Buď zdráva, krásotíko. Ke kozlu kozla a ne laň. Oh. Mnoho štěstí. Boubelinko. No, co pak, Aninko zlatá, že neodpovídáš? Ztratila z řeč. Snad si nebereš němotu. Ty radice.
uzená. Ty hadronošo. Já tě. Ty. Takhle jsi mě obloudila? Pověz mi, kam se poděla? Já, to pak já vím. Ty. Mám se přela. Přela. Vůbec se chytá. Pohoněná za celý den. Já. Aby se někoho jiného. Jinýho. Nevěsta ze slávy. Musíš mít slavněnej klobouk. La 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 la. La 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 la. La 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 la. A hop a skok a tralala, jsme tu všechny pavučiny. No hrom do papuli, co se to s tou naší holkou stalo? Ona nám tady místo muziky uklízí. Docela se nám u toho pekelníka přejinačila. No vidíš, bylo dobře, že šla hlídat vinohrad. Všecko zlý je k něčemu dobrý. Já vím, tatínku, ty máš vždycky pravdu. A za poklady, co Aninka přinesla, koupíme výbavu jak pro princeznu a chalupu a velký vinohrad. Já nic nepotřebuju, maminko. Pořiďte si něco sami. Ale co my už potřebujeme, holka? A ještě k tomu od čerta. A víš, že máš pravdu, tatínku? Tak, kdybyste proti tomu nebyli, já bych je hodila do ohně. Ať jdou tam, odkud přišli. A to se ví. Co je čertovo, ať čertovo zůstane. Tak jo. Tak. Odkud jsi přišla? Jsou pryč. Ani uhlíček po nich nezůstal. Tenhle si nechám na památku. Byl z dobrýho srdce darovaný, i když to srdce bylo čertovský. Tak to nebude žádná svatba. Vrtáš ten vyták jenom tak ze špásu? Na slavněnou veselku? Miranda, base, jeden, koukej, ať je svatba a opravdová. Nebo ti tady z toho uděláme kulničku na dříví. Nebojte. Svatba bude. Pustně. Už je po vinobraní. Po vinobraní. A já jsem tvoje nevěsta. Je telička voněvá. Rohy vzpíč a vzhůru hlavy, trumpety až zanujou. Když se v pekle svatba slaví, tak se čerti radujou. A brala a krala mi, tak zvuk taky je to snadné. Udry, udry, srna, brna, mete, tyky, pču! Ty můj kloučku bez kloboučku. Ty můj melounku. Ty. Můj kukajdo. Můj ty světe, byla to pěkná podívaná. A humadrá, humadriá, čerti se smáli a tancovali a písnička tekla potom. A Aninka, kdyby věděla, jak to všechno dopadlo, smála by se taky, až by z toho kytky na zahrádce rozkvetly. Až ji potkám, tak jí to povím.